V následující animaci si ukážeme význam mezer před a za odstavcem. Pomocí mezery před a za odstavcem lze výhodně upravit vzdálenost ostatního textu od formátovaného odstavce, který tak získá kolem sebe větší optický prostor. Nejprve myší vybereme požadovaný odstavec textu. V panelu nástrojů Formát klepneme na příkaz nabídky Odstavec a pak na kartu Odsazení a mezery. Na zobrazené kartě Odsazení a mezery ve skupinovém rámečku Mezery zadáme požadovanou velikost mezery do pole s číselníkem před nebo za. Pro náš vybraný odstavec nastavíme podle zadání hodnotu číselníku před na 12 bodů. Výsledek víme ihned v části Náhled. Hodnotu můžeme zadat přímo pomocí klávesnice nebo pomocí šipek vedle políčka pro zadání hodnoty. Naši volbu potvrdíme klepnutím na tlačítko OK.